14 dní uteklo jako voda a já jsem ráda, že vás můžu přivítat u dalšího dílu pořadu Na cestách Pardubickým krajem. Jestli už jste prostor za mnou poznali, tak jistě víte, že se nacházíme v Litomyšli. Dnešní díl bude z tohoto města. V Kosmově kronice české se váže první zmínka o Litomyšli k roku 981. Na návrší měl stát strážní hrad, který střežil panství Slavníkovců. Slavníkovci byli v roce 995 vyvražděni a území přešlo do rukou Přemyslovců. A právě něco z historie města se dozvíte v regionálním muzeu v Litomyšli. Litomyšlské dějiny zasahovaly opravdu do celostátních dějin, to je jedna věc. A druhá věc je, že máme velmi bohaté sbírkové fondy. Takže jsme se zároveň snažili i ty fondy představit. Takže zde například stojíme v takzvaném kabinetu historickém, kde je řada unikátních věcí od středověku až do 19. století. Máme tady třeba graduál ze 16. století, máme tady krásný interaktivní model, který představuje Litomyšl roku 1540. Ale po té expozici návštěvníci najdou celou řadu dalších velmi zajímavých exponátů. Myslím, že k těm top určitě patří třeba funkční replika křižíkovy obloukové lampy. V regionálním muzeu jsou i takové unikáty, jako třeba nejstarší fotoaparát nebo doutník Alojze Jiráska. V regionálním muzeu v Litomyšli bude od 1. prosince výstava s názvem Litomyšlští židé našima očima. K vidění tady bude dokonce Tóra z Ameriky. Výstava bude věnována litomyšlským židům, byli to vlastně naši spoluobčané, kteří museli před 80 lety odjet do Pardubic a odtud byli vlastně transportováni do sběrného tábora v Terezíně. Ze 103 obyvatel přežilo pouhých 14, takže výstava bude věnována jenom těm přeživším, ale samozřejmě i těm zavražděným během holokaustu. A výstava potrvá vlastně od 2. prosince do 8. ledna následujícího roku. Naše další návštěva v Litomyšli je věnovaná muzeu Josefa Váchala, neboli Portmoneu. Najdete tady Váchalovy nástěnné malby. Je to rodinný domek a na návštěvu významného grafika, dnes už významného grafika, malíře, autora, milovníka tabáku, fotografií, psů a spoustu jiných věcí jsem pozval Josef Portman ve 20. letech 20. století. Takže to je takový malý poklad, je to vlastně jediný interiér od Josefa Váchala, který se dochoval. No a kromě toho jsou zde během celého roku i tematické výstavy. Přes zimu je ale muzeum zavřené a tak si návštěvníci musí počkat do jara. Na konci března se Portmoneum návštěvníkům otevře výstavu s názvem Linomyšlení. Tak určitě tady bude program Na lázně ducha, potom poslední většinou květnový víkend míváme muzejní noc a samozřejmě protože i oblíbená smetanová výtvarná Litomyšl, takže i k této akci my se přidáme a bude to vlastně taková scénická projekce, která se jmenuje Lepší jeden duch než 10 doktorů. Dělá to skupina Okultní, návštěvníci už se zase se tvorbou některých těchto autorů můžou tady v Litomyšli setkat a jsou to ty sochy, které visí na zahradě v Portmoneu, které dělal Aleš Hvízdal a Marek Wolf, takže to je jejich tvorba, takže kdo ví, tak myslím si, že bude na co se těšit. Muzeum si můžete prohlédnout sami nebo s audioprůvodcem a pro objednané skupiny je možné využít komentované prohlídky.
Z dnešního dílu pořadu Na cestách Pardubickým krajem je to vše. Další vás čeká zase za 14 dní. Tak se mějte hezky.